Dáme si teraz hru, z ktorej budeme mať iste radosť jeden z hercov, a to konkrétne Richard. Hra sa volá Blázni. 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 A teraz neviem, či poviem správne, ale u vás sa povie zabíjačka? Asi áno, zabíjačka, ne? Čiže vy štyri, aby ste mali byť na zabíjačce. Dobre som to povedal, hej. Ale okrem teba, Richard, všetci traja budú mať nejaké choroby a aj spúšťače. A ty by si mal prísť na to, akými chorobami trpia tvoji spoluzabíjači. Takže abych to shrnul, prostě hádám. Áno. Igor, hej, keď sa spomenie niečo okolo financí, peníze a tak ďalej, začne sa správať ako licitátor na dražbe. Keď zaznie slovo ja, Ondro, začneš robiť voodoo tance. A toto je úplne zákerné, ja som zvedavý, či si s tým poradíte, ale keď niekto bude stáť na tom strednom schode, alebo len okolo neho prejde, tak by si mal byť začať byť kouzelníkom, Michal. Páči sa mi to, že je to iné, je to vizuálne a budeme to vidieť, ale tak povedzte si, keď máte chudné... Čo to? No, že myslím, že ako kouzelník vyhořím, páč neumím čarovať. Tyva, nemůžeme dát snaž spíš ty? Jak chceš? Můžeme. On. On? Myslím, že... Protože on bude furt říkat, ty seš, a já jsem nasranej a já už to nebudu dělat. No, však to je dobré. No to budu já hrozně často. Hej. Nebo u mezery. Tak čo by si? Čo by on. Si? On? Slovo on. Dobre, čiže dohodli sme sa na tom, že Ondrov spúšťač je... Ale třeba ponton sa nepočíta. Áno. Jenom on. Nech sa páči, začínajú sa blázni. Ahoj, promiňte, kuci, já jdu pozdě, já jsem zaspal, já se omlouvám. Ježiši, nazdar. Ahoj, čau. Ty brďo, tak ty si dorazil. No, přijel jsem, se omlouvám. Dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Známe se? Myslím, že ano. Ano. Dobrý den, dobrý, dobrý den. Den. Tak, kde je řezník? No a proto jsem zde. A, tak to jste vy, dobrý den, já jsem si říkal, my jsme se viděli na kolika zabíjačkách. Jak to teda začneme? Zabíjačku. No tak asi počkáme na řezníka, ne? Je trochu důležitý, že jo, řezníček. Ne? Já teda jsem to jednou dělal. Kdyby vám nevěděl, že jsem v tom amatér. Ty bys si opíchnul? Já myslím, že určitě. Tak bychom ušetřili aspoň za řezníka, že jo? Takže to by si mohl. No ale tak jestli tady ale nemá někdo jakou lepší nabídku, jako. Já samozřejmě můžu, jako tady ale... pán, vy byste taky dotašel. Já nevím, v kolik hodin počkám, když tak, že jo? Můžu se jako podívat, jestli někdo nejde. Ale toto není daleko hled. Ne, ne, určitě ne. Co by dělal daleko za zabíjačce? Takže, kolik váží? No tak je to takový menší čůník, no. Jako pro rodinku stačí, nechtěli jsme to překrmit. Je to takový prostě, já nevím. Já on je v chlívku, můžu ti ukázat, jestli chceš, pojď se podívat. Já se podívám rád. Tak jo, pojď. Vidím, co mě čeká. Tak já nevím, jestli mám začít tedy. No. Jestli mám skutečně začít, tak bych chtěl jako pozornost všech, že jo? My jsme si pozvali nějakého revuálního umělce. A teď to tam zase dám, páč, mám volníčko. A vy jste jako jsem pozvaný zaplacený, anebo jste jako takhle jen tak amatérský kouzlík? No, ale tak já, jestli teda už všichni, jo, jestli je to ono, tak já ho mazuju jako poprvý, tohle a po třetí, jo. Vrať to sem, ty kreténe, nebo tě zabiju. Ne. No, tak ne, jsem se těšil a musím, že mi to přešlo. Ne, to je jenom loutka. To je loutka, že jsem si to říkal. On to totiž blbě udělal, že jo. Uděláme i ovar.
Hele, ale ono to není zase tak velký. Když jsi se podíval, tak on je opravdu jako malinký. Tak jako můžu se pojat taky, ale sledujte mě, jo? Sledujte mě. Helejte se, můžu na chvilku si tady půjčit, jo? Dívejte, jo? Sleduj. Takže já mám tady takovýhle kufřík. Do toho kufříku já dám tady tohleto prasátko. Teď bych potřeboval, jo, tady vyndám, tadyhle mám, co jsem si přivezl s sebou, tohle, jo. Teď to dám přes to. Pořád ještě teda, jo, dobře, no, chcete to vidět celý, tak jo. Tak teď tady mám, tady tohleto prasa, dám toto, podívejte se. Teď otevřu, a tak nic. Tak bohužel. To je teda... 600? 600 čeho, korun? No? Ne, kaštanů, vole, asi, ty vadí. Tak to snad ví on, ne? Já to vím, já to vím. No tak? Já to vím. 600 krát. 600. Pár korun určitě. Ale je tady zabíjačka teďka, pane. Co on to dělá, teda? Téma. Korun? Korun českých, ale mě by zajímalo, je vám dobře? Kolik? Mě je úplně v pohodě. Dobře, kolik korun českých, ale? 600 jsem říkal. 600, dobře, tak 600 poprvý. 600, to už bylo, ale jako. Tak takže za 600? Teď soutěžím sám, takže... On je ten, burzista. Aukcista. Aukci dělá. Ano. No, aukci dělá. Aukci dělá. Ano. To jsem poznal poprvé, po druhé, po třetí. Výborně. A čeho spouští? Aukci dělá. Co? A čeho spouští? Dělá... Jsme ještě brzo, jsme ještě na začátku. Kdo dělá aukce? On dělá aukce. On dělá aukce. Ne. Ne. Ty děláš aukce? Ne. On dělá aukce. Ne. Podle mě ne. Ne. Podle... Tak dělá nebo ne? Podle mě on dělá aukce, ne. Já? Pardon, promiňte, já se musím něco vyřešit. Vám je dobře furt, jo? Mně je skvěle. Ani se nedusíte ani trochu? Ne. Mně je úplně dobře. Naopak. Pardon, já jsem rád. Vteřinku jenom. Šedivej vlas, no a co? Nic. No to tak. Je taková prdel. On dělá aukce. On dělá. No, asi já budu. Já dělám aukce. Jak se vám dejchá? Mně se dejchá skvěle. Kurva, jak je to možný? Jsme na zabijačce. No. Ale má to nějaký řešení, já, abych na něj přišel, tak musím zjistit, proč tohleto, když se to děje mně. No a já musím zjistit, kolik za to dostanu. 600. Poprvé, po druhé, po třetí, vím. Ano, a to je kouzelní. Ano. Ale jestli on mi dá 600, jo, tak ještě mi furt bude chybět. Nemohl bys mě půjčit, prosím tě, po prvý, po druhý, po třetí. Já vůbec, jako teď už mám v tom zmatek, že ani nevím, kdo on je. Ty seš ne... Ten dělá aukce, kouzelní. A no. Jak to, že dejcháte? Bych chcím, kdybych nedejchal, ty vole, ne. Vždyť o to jde taky. To mi jde o to, abych chcíp? No. Mně jde o to, kdy dostanu ty peníze. Volej, on má 600, po prvé, po druhé, po třetí, vole. Já ti přidám. Já se hlavně bojím, že zatím chcípne to prase, než se k němu dostaneme. Ježišmarja, chcípne prase? No. Dobře, já jdu taky, ty vole, nevím proč, ty vole, ale... Dobře, jako může, jo, sledujte. Nic tady nemám. Co víte? A tady teď vytáhnu panenku. Z rukávu. Normálně panenka, jo? A mě na bubně. Jo? Aukce, kouzelník, limonádový joe. On je limonádový joe? Jo. Aha. Myslím si to.
Ničí ten zvířátek. Ty necítíš nic v tuhle chvíli? Ty to děláš tomu praseti, co bych měl cítit. Počkej, teda je to hrozný, ale musím to vyzkoušet. Teď něco cítíš. No. Teď se cítíš tak ne. Jako běžně, že jo? Teď něco cítím, že si to představuju, že jo? Ty bys tohleto udělal i mně? Vždyť to dělám tobě. Vždyť to děláš jemu, ty vole! A ty to děláš to za prachy? Ty vole, šetce, to dneska, prosím vás, uzavřel. Já na tebe koukám a to mi to je jedno. Ne, pane, ne, mě to není jedno. Takže pojďme je to... Pojďme se domluvit, jsme lidi. Já jsem sem přijel, jsem umělec. Ano. Ukážu kouzlo. Ano. Tři prsty mám zde. Tři prsty máš tady. Ruku dám sem. Sem. Sledujte moji ruku, pane. Sledujte moji ruku. Sleduju. Sledujete, zbytečně už nekouzlím. Takže, já když sleduju tvoji ruku, nekouzlíš, zvlášť když tam máš tři prsty. To znamená, že ty kouzlíš jenom, tebe spouští to kouzlení, co nevím, ale vím, co ti to... Počkej, a to není všechno. Teď sleduj, co on. Sleduj, co on. Zamysli se nad financema. Já se zamýšlíme se nad financema. Nevím, poprvý... když se začne mluvit o prachách. Kouzlí! Vykouzlí vám zapětník, ty vole, tak... Kouzlí! Kouzelník! To prase už přibralo cikina od té doby, co jsme přišli, no? Ne. Von kouzlí! Kouzlí! Jak to, že kou... To mě neříkej, že tě nebolej kolena. Kouzlí! Kdo kouzlí? Von! Ty kouzlíš! Ne, von. Já taky. Nebolí tě hlava? Nebolí mě hlava, vole! Vím! On je to... Je to jako ta kapela podobný, vole. Ne YouTube, vole, ale... YouTube! Je to z Bonda, vole, že oni tě píchne něčím a tebe to bolí. No. A to se nějak jmenuje. No, jak? To se jmenuje... Skoro jak YouTube. Jako YouTube. No. Tu. Já vím na tom jazyku, Du. Ale du tu není daleko. Ty vole, já jsem blízko, strašně blízko. Já jsem pořád sraný, že víc nečtu, ty vole. Tak to funguje. Vůdu. No. Ale co, vole, že? Jsem v polovině. No jo, no. Kouzlíš! Jo, on neví vlastně, proč to děláš. Jo, počkej, tak, hele, sleduj. Já vlastně nevím, proč to děláš. On vlastně neví, proč to děláš. Jsem špatně správný. On vlastně neví, proč to děláš. On vlastně neví, proč to děláš. Můžete se dívat, pane, dívejte se. S tímto kufříkem obcházím zde kolem tohoto dvorku až k Pašíkovi. Stále v tomto kufříku mám onen šátek. Jau! A sedu na to, pane. Když Jamajčan
nedrží pasí pašíka, když drží pašíka, ty kouzlíš. Skočím pro pašíka, kde pak je pašík? Drží pašíka a ty kouzlíš. Já si myslím, že nekouzlí. Kouzlí! On kouzlí! On kouzlí! On kouzlí! A já do toho přidám pár iluzí a čar! Sledujte moje ruce, pane! On kouzlí, já kouzlím, kouzlíme oba dva! Tak co? Tak, on udělá nějaký... Von! Můžu jenom kvůli sobě? No. Když se řekne on, tak on dělá tu hudubalkost. Jasný. A ty kouzlíš. Protože? Myslím, že teď už žádné kouzly neuvidíme, pane. Vyřadil jsi si pomocníky. Do prdele. Leda bychom se za nimi šli podívat. Půjdeme. Pojďte. Budu rád. Tak to je Richard Genzer, který uhádl. Sledujte moje hodinky. Schovám je takhle do ruky. A kde jsou ty hodinky? Co? Mám ty hodinky tam stále? Jsou tam ty hodinky? Myslím, že ne. Jste kouzelník. Jsou ty hodinky tam? Určitě. Přejdeme na kouzla, pojď, hele. Kvůli tomu jsem sem šel. Vy jako kouzelník. No, jako... Něco na to možná bude, zkus to ještě jednou. Jo, mám tady pořád stále ty hodinky. Možná skutečně, že mě tento mladý muž šimrá a já cítím, že se mi chce dělat, ale šimrá mě málo, nebudu to dělat. A ještě umím jeden takový... Nebudu tě rozčovat, samozřejmě chápu, že to hárání je těžký. Kodit, ale stejně, co bo... Jo, ano, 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 sledujte znovu moje prsty. Došáhnu do této kapsy a vytáhnu takový malý kapesníček. A nebo nevytáhnu. Je, to jsem se lekl a proto vytáhnu ještě jeden takový malý kapesníček. Ano, hopla, hop. Tak já dělám kouzelníka, kde byl, viď? To úplně přesně vidím, my jak Dano tohle zadává, že jo, až udělá genia. Zkus to ještě. Stoupnu si vejš, abych chtěl viděl, zkus to ještě. A nebo víš co, ani nic neskoušej, ukážu ti to kouzlo sám. Když jsem na třetím schodu! Když jsem na třetím schodu, tak jsem tady! Na druhém schodu! Jo! Yeah!